Celý vnější i vnitřní potenciál většiny dnešních lidí je zaměřený jen na přímo viditelný materialistický svět okolo nás. Jejich zrak, všechny tužby i myšlenky jsou upřené tímto směrem a jen prostřednictvím toho vnímají své štěstí. Pro svou zvolenou omezenost nejsou schopni vnímat to, že nad námi existují i jiné, vyšší světy. Vyšší světy jsou plné radosti a harmonie a mají obrovský potenciál přinášet tuto radost a harmonii i do našeho sevřeného a spoutaného světa. Aby k tomu ale došlo, je potřeba, aby se lidé dozvěděli o existenci těchto světů, snažili se o spojení s nimi a nechali se jimi inspirovat a vést. Vinou padlých, degenerovaných jedinců, působením temných a parazitických bytostí a rozsáhlé manipulace s celosvětovými médii ovládnutými chazarskou mafií, byla velká část lidstva doslova začarována, uhranuta a odpojena od vyššího vědomí. V důsledku toho se stala většina lidí jednostranně zaměřená pouze na hmotu, rozumový racionalismus a materialismus, který nás oddělil od celku stvoření a duchovní inspirace a pomoci zhora. Hluboká hypnoza lidstva umožnila zrůdné elitě vsugerovat ovládaným lidem naprosto šílené pokyny a nápady. Proto se nyní chovají zcela nesmyslně proti zájmům svým, své rodiny, svých dětí, ostatních lidí, přírody i zdravého rozumu. Tito duchovně zdrogovaní lidé tak přijímají bez námitky a uzardění jakoukoliv lež, která je jim předložena, a nejsou schopni si dát do souvislostí zcela základní věci, které na probuzené lidi přitom přímo křičí a hulákají. Zhypnotizovaní ale nevidí ani neslyší nic. Nevnímají ani ty nejevidentnější pravdy. Kráčí jako tupé ovce a nechají se lehce ovládat. Nechají si vstřikovat vysoce nebezpečné jedovaté roztoky do těla, poslouchají naprosto nelogické pokyny svých zotročovatelů a věří takovým demagogickým zrůdám a zločincům, které by za normálních okolností lehce prohlédli a při setkání s nimi by si dříve museli odplivnout. Míru vše prosakující hypnózy může posoudit každý vědomý člověk ve styku s normálním okolím. Je očividné, že celý svět směřuje od 10 k 5 a bez znalostí vyšších světů a bez spojení s nimi to s lidmi nemůže dopadnout vůbec dobře. Lidstvo jednoduše nemůže existovat samostatně, odděleně od celku stvoření, jak je tomu nyní. Může přežít a prosperovat jen tehdy, pokud bude svobodně spojeno s vesmírným celkem a bude přijímat inspirace a posilu z vyšších vysokovibračních světů. Prvním krokem k získání moudrosti, ale i probuzení, je dle starých filozofů ticho a druhým naslouchání. Co vlastně znamená být skutečně úplně probuzený? Mnoho lidí, kteří hledají pravdu, se vyhýbá upřímné vnitřní práci, ztrácí se v informační bažině nebo se chytí do pasti senzacionalismu. Ale skutečné, poznej sebe, je ošemetná věc a běžně v tomto procesu dochází u poznávajících k sebeklamu. Někteří lidé mají tendenci se nadhodnocovat a sebevědomě tvrdí, že se velmi dobře znají
ale ve skutečnosti zaměňují své vyšší já za své ego nebo mluví o své pravdě, což zase někdy bývá jen odůvodňování svých extrémních postojů. Někdy si lidé myslí, že jsou od Matrixu už úplně osvobození, ale nepřipouští si, že on skrze ně stále pracuje, zvláště když se dostanou do pasti archonského naprogramování, které u nich způsobuje pocit viny, projev mučednictví nebo spasitelský syndrom. Většina z nás byla velmi silně poškozena dlouhodobými a historickými manipulacemi a naše poznávací přístupy byly přeprogramovány, zjednodušeny a degradovány pomocí mechanismů New Age, pop spirituality a pop psychologie. Nejtěžší skutečností, se kterou se v ezoterické práci musíme vyvarovat, je konfrontace s množstvím nejrůznějších lží, které jsou nám podsouvány, které si namlouváme a programově vytváříme. Tak se brání naše ego, aby nedošlo k opravdovému vznícení posvátného ohně poznání a hluboké transformace uvnitř nás. Můžeme na sobě vidět, jak je těžké být každý den skutečně vědomý, protože na povrch stále vyplouvají další a další spící programy a lákají nás, abychom reagovali automaticky a mechanicky dle iluze, že to údajně chce naše pravé já. Takto se naše mysl snaží ospravedlňovat pohyb po nevědomých zkratkách a cestách. Také temné síly se snaží proti nám stále nepřátelsky zasahovat skrze naši mysl prostřednictvím podsouvaných negativních myšlenek. Neustále jsme pokoušeni a zpracováváni skrze ostatní lidi, kteří si vůbec neuvědomují, že se stali nepřímými nástroji temna. Být skutečně a úplně probuzený je vnitřní zkušeností existující mimo myšlenky, emoce a pocity. Je to stav vyššího bytí. Skutečné probuzení vyžaduje naše super úsilí a je postaveno na naší upřímnosti, sebekontrole a osvíceném vzdání se vnitřních archonských programů. Přes naše ukotvení v těle musíme zůstat klidní a usazení ve svém vnitřním středu, v pozici nezávislého pozorovatele. Naším záměrem je se harmonicky propracovávat směrem k vědomému spojení s naším duchem uvnitř, bez pýchy, naplňování egoistických ambicí a marnivosti, bez sebestředné iluze mé velké osobnosti. Skutečné probuzení nám přináší schopnost uvidět to neviditelné. A protože náš vnitřní zrak mohou někdy kalit slepé skvrny, potřebujeme mít zpětnou vazbu od ostatních, kteří nám nastavují zrcadlo, ve kterém můžeme objevit archonti šklep, klam, ale i podporu a povzbuzení vesmíru. Probuzená duše slouží jako vědomý přijímač vyšší energie a stává se součástí božské a vesmírné vůle. Probuzená individualita už není ani egem, osobností falešného já, není ani spojena s takzvaným kultem osobností. Probuzený jedinec již také není ovlivňován vnějšími vlivy a pronikáními, kterými se Matrix pokouší vstoupit do jeho vědomí. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.